Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej sloupce a napiš: Prohlédnu si sloupec, který je označený praporkem s číslem 16, ale tady je to nějaké malinké. Já si to trochu zvětším. Tak, tady je ten sloupec. Tak, modrých je. To se tady podívám. Ano, modrých je 10 a bílých 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vrátím se, čili 10 modrých krychliček a 6 bílých. Podívám se na sloupec označený praporkem se 17. Je i hned vedle, takže sem je to 16, tady je o jednu víc. Takže když Tady bylo 6, tak tady o jednu víc 7. Ano, 10 plus 7 rovná se 17. 18, 19, 20. Tak se podívám hnedka. 18, to je zase o jednu víc než 17. 19 je o jednu víc než 18 a 20 je o jednu víc než 19. Tak to vyřeším. 18 rovná se 10 modrých krychliček a o jednu více bílých. 8. Bílých krychliček 19, 19 je 10 plus ano, 9, no a 20 to je 10 modrých krychliček a 10 bílých krychliček. Takže jsme v klidu a v pohodě vyřešili celé cvičení 1.